Alex, my tady. Tak už jsme nasedli tady na lavicu a jdem. Takže se zavořilo do stehna tady ten hajzl a bude tam mít pěknýho moncla, no. Vidíte, slunce svítit, opravdu perfektní počasí. Jo. Ano. Segra říká, že hraje Krištof Pečka. Já jsem nahluchlej, takže já to neslyším. Tady jsou krásné, jak můžete vidět. Zimně i v létě. Svítí to do ksichtu, ale nám to nevadí. Nenecháme si kazit krásný výhled. Takže nemáš brýle. Čus lidi, je tu dneska Fex. Vítejte u mýho dalšího videa a dneska jsem se dostal na Červenohorský sedlo a musím vám říct, že na horách je fakt překrásně. Přímo za mnou je praděd, nejvyšší hora Hrubého jeseníku a je tu opravdu nádherně. Je tu krásný ticho, nic prostě, žádný auta, žádná civilizace, nikde nikdo. Pouze kapky ze stromu padají, sníh jak padá táním. Je tu fakt nádherně. Tady mám své lyže. Tady se solidně boříme. Ne, ještě ne. Jo, tak sotva to. A už jsme v čudu, no. Tady se boříme solidně. Takže takový krásný panoramatický zážitek se nám naskytá, lidi. To je nádhera, tohle v Praze nemáte. Tady v dálce můžeme vidět praděd. Je tam. Prostě krása. Dneska mě tu máte bez čepice, bez kšiltovky, na nic si nehraju.
Jsem jenom přece obyčejný jiný člověk jako každý, že? A tady máte druhý pohled směrem na Červenohorský sedlo. Nikde nikdo, vleky jsou už zastavený. Doufám, že tady nejsou kanci. Určitě se přijďte podívat, je tu nádherně. Lidi, zapomenete na starosti, na maturitu, na školu, na práci, na všechno. Jen dostáváte pozitivní energii tady ze slunce a to je skvělý. Doporučuji všem, zajděte si nahoru na nějaký výlet. A zalyžovat na běžky, klidně na bobby, to je jedno, je tu nádherně. A abyste neřekli, tak uděláme krátký video, jak jedem. Tak jedem! Tady máte Červenohorský sedlo, tam se Kalivo 106. Jo? Slyšíte hudbu? Takata! Takže tam se kalí. A tam jedem! Nebudete litovat. Loučí se s váma Neskafex. Nezapomeňte dát like, komu se tohle video líbilo a samozřejmě odběr, protože takových videí bude víc a víc a bude to super. Moc se na vás těším. A jde se kalit. Tak zatím čus a mějte se fajn. Čus Neskafex. Tak neberte takovou mňamku po lyžování, že? Kdo by si nedal? To je kára.